Další trik, který se naučíme, je hřbetní prásk. Je to velmi efektní prásk, který se velmi dobře kombinuje s ostatními triky. Vycházíme z kroužení biče nad hlavou vpravo. Nad pravým ramenem vedeme bič co nejdál od těla, pak do záda, se současným mírným předklonem. Si necháme dojít bič až nad záda a zpětným tahem vznikne prásk, který práská za zády. Můžeme ho velmi dobře zkombinovat s osmičkou. Uděláme pár pravých, levých osmiček. Po přechodu z levé osmičky přejdeme plynule na hřbetní prásk.